U dalšího výkladu, milí štíři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte svoje určitý plány? O kterých jste přesvědčení a myslíte si, že vás posunou dál v životě? Protože vy už nechcete žít v nějakých situacích, na kterých jste žili. Od nějakých věcí se úplně chcete odpoutat, některý chcete úplně změnit. Jako byste se chtěli rozhodnout žít úplně jinak. A to jsou vaše plány. Už se nechcete dostávat ani v myšlenkách do nějaké minulosti, ve kterých vám nebylo dobře. Hodně na vás ale budou působit energie jiných lidí a jejich postoje k vám, kteří vy máte za to, že vám nějaký úspěchy vůbec jakoby nepřejou. Že vám to nepřejou, že do vašeho osobního života jim absolutně některým lidem nic není. A že místo, aby se zaobíjali svými problémy, tak pořád mají takovou tu úžasnou tendenci řešit jakoby nějakým způsobem vás. A pořád máte pocit, že do vás buď osoby nebo nějaká osoba pořád jakoby šije slovně, nějakýma postojema. Ale je super, že tohle to už si tolik nechcete připouštět. Tohle už prostě nechcete. Je to další věc, kterou byste chtěli, aby tohle už bylo taky součástí minulosti. Dokážete říkat už lidem ne. Není to o tom, že byste lidem nechtěli pomoci, ale jde o to, že teď si chcete řešit svoje osobní věci, svůj život. Jako byste se i rozhodli, do koho dáte svůj čas i svoji energii. A co je pro vás opravdu důležitý, na čem už se nechcete vysilovat. Konečně víte, že na prvním místě jste vy a pak může být nikdo jiný. Neměli jste to tak nastavený vždycky. I k tomuhle jste došli během času. Nikoho to trvalo roky. Vy jste vůbec do této fáze jakoby došli. Nechcete s lidma komunikovat a nutit se do nějaké komunikace, která pro vás nemá žádnou hloubku. Nechcete a nebudete se pro vás zabývat bezduchými komunikacema, který vám nic nedají. Dříve jste to dělali. Strašně jste se dříve na tom vyčerpávali, ale i tohle už prostě máte za sebou. Protože si uvědomujete, že když vás nějaký lidi budou nutit do nějaké komunikace, do které vy nechcete, tak vy jste připraveni opravdu říct ostře, dost, nechci. A dál už to nebudete sami sobě řešit. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.